Co tělo neodpouští? Tak tentokrát vám to nahrávám na podruhé, protože první záznam v půlce skončil záhadně díky technice. Takže vy, co jste zhlédli už nějakých 11 minut, které fungovaly, tak já jsem se vlastně rozhodla to natočit úplně celé nějak jinak a znova lépe možná. Tak jo, co tělo neodpouští? Základem života je pohyb. Je to dynamika, která, řekněme, je to souhra dynamik existence, vlastně pohybových dynamik těla. Tělo je v neustálém pohybu. Dokonce třeba bránice dokáže až o 1 cm vlastně pozici ledvin dát jinam. Takže vidíte, jak vlastně dech je takovým velkým hýbatelem spolu s gravitací naším tělem. A právě ten pohyb je určitá souhra koordinace, dynamiky a gravitace. Takže my vlastně putujeme světem v takovém gravitačním vajíčku, což mě z fyziky vždycky děsně bavilo, jak vlastně to je. Máme takový ten svůj gravitační důlek. A co tělo neodpouští? Tělo neodpouští vlastně, když se zastavíme, tak vzniká adheze ve fasciální tkáni, tedy neproudění toho fasciálního matrixu od buňky k buňce, což je pravým základem zdraví. Takže pokud chceme předcházet, řekněme, naprosto jasnému vytvoření mnoha chorob, tak právě bychom měli se vyvarovat té adheze, tedy neproudění té fasciální tkáně. Zajímavé je, že je to neproudění provázeno, nebo to úzké proudění provázeno i pocity úzkosti. Když je to úzké, tak máme skutečně úzkost, tam je vidět to sevření vlastně toho fasciálního těla a musím říct, že vždycky, když jsem se vlastně setkávala s lidmi v depresi, tak co měli společné, že bránice neplnila správně svoji funkci, tedy neměli správný dech. Správný dech je hlavně plný spodní dech, to znamená, že vlastně je to naplnění toho bříška, které jde lehce dopředu a dech vlastně se odrazí tím, že se musí vyhnout ty spodní orgány, vlastně té bránici, která sestupuje a v tu chvíli opravdu musí dojít k tomu lehkému vyklenutí a zatlačení i do té zadní oblasti zad vlastně tím dechem. Takže ten spodní balon, který tam my máme, má jít rovnoměrně dopředu, dozadu a do stran. Takže to je taková pravda o prostoru toho spodního dechu, která bývá teďka hodně často destruována, že třeba při pilatesu se při nádechu naopak stahuje ta břišní stěna, což vlastně je úplně nevhodné a my vidíme i špatné porody u žen, které cvičily pilates, protože mají naprosto nevhodně vlastně svaly vytvořené tam, kde není úplně prostě to správné pro ženu, aby ty svaly byly. Takže vidíte, že vlastně pohyb jako takový je naprostým základem zdraví celého těla a když třeba od malička vzniká v nepohyb vlastně v té oblasti, kdy jsou sevřeny fascie v oblasti bříška, tedy těch střev, tak dochází k mnohem menšímu pohybu těch střev a díky tomu i k špatnému, řekněme, vytvoření toho mikrobiomu, protože i tady ta složka dynamická vlastně té hmoty je obrovsky důležitá pro zdraví vnitřních orgánů. Takže vidíte, že vlastně pokud se nehýbete, tak vlastně nevzniká to správné gravitační vajíčko pohybující se, které hýbe s tím tělem. Takže vidíte, že prostě ta alfa omega je skutečně tady. A my si můžeme všimnout toho, jak vlastně naše děti to mají po narození, kdy to tělo je zdravé, je dravé. To znamená, že dochází k pohybu, dochází i k tomu, že ty děti skáčou, pohybují se, dokonce se i dobře rodí. Jo? To je taková docela základní složka toho, kdy je zdravý nervový systém a silný nervový systém. A ona, ta příroda, to má vyřešeno tak docela drsně, bych řekla,
na naše poměry, že vlastně když třeba mládě musí slétnout opravdu, řekněme, několik set metrů do toho moře, třeba těch alkounů nebo vlastně těchto nějakých mořských ptáků, tak se to podaří jenom těm, kdo už vlastně ten nervový systém mají dobře zapojený, čili tím se i příroda chrání, řekněme, od nešikovných ptáků, ale my tady prostě fungujeme úplně jinak a můžeme se narodit i s takovým vlastně neúplně dobře zapojeným nervovým systémem. A doslova, jak to nádherně bylo vyřečeno v rehabilitaci, že vlastně neexistuje nešikovnost, existuje jenom špatně zapojený nervový systém. A my máme i možnost, jak ho správně zapojit i potom ve vyšším věku. A musím říct, že je to velmi vtipná věc, kdy vlastně prochází i ten dospělý člověk cviky, které doslova se podobají batoleti, protože je tam i ta chůze po čtyřech a vlastně to nové vědomé zapojení toho systému může nastat. Dokonce toho, vlastně tímto oborem se zaobírá vývojová kineziologie, která bych řekla, že je velmi dobrou složkou rehabilitace, že tam potom prozkoumání toho, jak ten nervový systém funguje a co všechno je vlastně zapojeno do toho mozku, je velmi zásadní. A ono to potom vidíte i v průběhu toho sportování, že vlastně třeba jogou se zvědomuje mnohem více prostorů a vlastně mozek dostává mnohem lepší informace o tom rychlejší. Prostě ten systém se sportem doslova zapojuje do lepšího fungování sebe sama, do lepšího zvědomění si prostor, prodech vnitřních orgánů. Jo, my tam můžeme potom být tou velmi dobrou hybnou silou k tomu to správně vlastně a efektivně zapojit to. Co tělo neodpouští, je prostě, že se dostaneme do fáze, kdy jsme líní, doslova, kdy ztrácíme tu svoji rezilienci. Ta rezilience, tedy odolnost, se děje už od prvních vteřin, kdy se lidské tělo narodí. Doktor Aplinger napsal úžasnou knihu Narodil se mozek a vlastně mozek má s tou nervovou sítí pod palcem a díky těm fascím, tedy druhému nervovému systému pod palcem celé tělo, ale musí si ho všimnout. A to je vlastně základ práce s hmotou, práce s tělem. A když my chceme nějak efektivně vlastně to tělo udržovat, tak bychom měli vědět, že tělo je součástí prostoru. To znamená, že se do něj narodilo a díky tomu má mnoho strategií, vývojových, evolučních strategií, které, řekněme, si odneslo z těch vývojových fází toho života, kdy byl život na Zemi vystaven nějakým silným, nedobrým vlivům. A díky tomu, že jsme přežili, že jsme tady, tak ty evoluční strategie máme doslova v sobě. Základem vlastně je to, že když se pohybujeme, nevzniká adheze, tedy přilnavost tkání, fasciálních tkání. Řekněme, že ta vývojová strategie vznikla v době, kdy tady chyběl kyslík a vlastně první buňky se museli nějak vypořádat s tím, že najednou kyslík nebyl. Oni rozrušili tu fasciální strukturu té tkáně, té buňky, tedy praskly doslova ty buničné, jednobuničné organismy praskaly a to jádro potom hledalo kyslík někde prostě v okolním rozlité a řekněme, tehdejší první polévce, ze které se tvořil život. No a díky tomu vlastně byla dána i Nobelova cena v roce 2019, byla to cena za lékařství, ale získali ji tři fyzikové a to právě za objev, jak se buňka vlastně vypořádává s nedostatkem kyslíku, což byl zásadní objev pro ty, kdo bojují s rakovinou, protože právě adheze tkáně je, řekněme, tedy přilnavost jako první
věc, které bychom měli zamezit ve chvíli, kdy nechceme dostat rakovinu. Takže vlastně, když se pohybujete, tak máte velkou šanci, že vlastně ta rakovina tam nebude, že ta adheze tam nebude. Zase druhá věc je upnutí do různých podprsenek, upnutí do různých kalhot a tak, kdy vlastně ta fasciální tkáň může být utlačena i vlastně zvnějšku naším oblečením. Takže pozor na podprsenky. Tak a budeme se vlastně dál zabývat tím, co tělo neodpouští. Takže tělo neodpouští nepohyb a neodpouští, když nemáme tu rezilienci, tedy odolnost. Když se narodí malé dítě, tak má hnědý tuk, který je složkou obrany proti chladu. Proto třeba se v tradiční čínské medicíně díváme na tělo kojence nebo dítěte jako na mnohem víc yangové, než je tělo dospělce. Proto také třeba Jivaka Kumar Bača, zakladatel thajské masáže, byl odložen svojí matkou na smetišti a vlastně král, který jel ráno v dobách Budhy, to bylo, protože to byl současník Budhy, tak jel ráno na lov a objevil tam plačící dítě a protože bylo živé, i když byla taková zima, tak vlastně ho nazval Jivakou, tedy živáčkem, protože to dítě bylo živé. Takže vidíte, že i tělo má strategie doslova přežití i v nevhodných podmínkách a my mu jenom v tom bráníme tou naší leností a tím, že prostě řekněme třeba se nevystavujeme chladu tak, jak bychom měli, naopak navlíkneme to mimino, až se potí a tím vlastně ono ztrácí tu hnědou složku právě toho tuku, která ho řekněme, na ten svět vybavila. Takže tolik o dětech, ale já ještě v tom vlastně nastavení těch dětí budu pokračovat, protože děti mají i velmi dobře nastavené řetězce. Pokud se narodí dobře s tím silným nervovým systémem, tak vlastně oni skáčou, lezou, běhají. Prostě to je jejich přirozenost. Jo? Takže to je přirozenost toho těla, kterou my ztratíme, když se sedneme do lavice v první třídě. Musím říct, že jsem to sledovala s velmi nešťastným pohledem na mém synovi, který přesně usednutím do lavice v první třídě vlastně pomaličku začal ztrácet ty bezvadné koordinační schopnosti, které měl. A moje dítě je opadané, olezené, já jsem nebyla ta maminka vrtulník, abych lítala vlastně kolem mého syna, takže on má bezvadně zapojené tělo, které doufám začne někdy v budoucnu používat. Takže vidíte, jak vlastně ta příroda se o nás stará a jak my jdeme proti ní. A když potom ve druhé třídě děti zlobily a byl jim zakazován tělocvik, tak to šlo úplně proti mně a proti mému smýšlení, takže jsem zase byla ta hysterická maminka, která si jde stěžovat, že vlastně ty děti by se měly hýbat a díky tomu by měly vypustit tu šťávu zdravou. Takže tam potom jsou vlastně znevýhodněny zdravé děti, které jsou právě pohybově nadané a které skáčou, běhají a vlastně jsou neklidné tím, že sednou do těch prvních lavic. No ale pojďme dál. Pojďme dál, co tělo neodpouští. Tělo nám neodpouští vlastně, když se zbavujeme té naší rezilience, kdy vlastně se stáváme lenivými. A může nastat ale i úplně druhá věc, vlastně druhý extrém, a to je to, že třeba tělo vrcholových sportovců se upne do úplně absurdního korzetu a oni si myslí, že vlastně jde se pořád vyvíjet a rozvíjet tu sílu, dynamiku, funkčnost. Všechno má svůj strop, my můžeme fungovat v nějakém optimálním nastavení, kdy máme velmi dobrou schopnost vlastně koordinace těch řetězců silových a máme skutečně, jsme se dostali do formy, kdy je tam velmi dobrá síla, řekněme až extrémně dobrá síla, protože to lidské tělo skutečně umí, ale ve chvíli, kdy dojde k totálnímu osvalení a ten lezec jak medvídek a vlastně už tam ani rychle ty impulzy neběhají, tak už je to kontraproduktivní proti koordinaci. Takže ten mozek nestíhá, potom nemá všechny potřebné vlastně impulzy k tomu, aby poskládal ten pohyb dokonale. Takže tam už potom jdeme proti tomu tělu. Ale to je taková jenom moje okrajové povídání.
vlastně, kdy jdeme proti tomu tělu právě obráceně. Co mě baví je, že vlastně tělo má další vývojové strategie, jako když třeba na vás něco leze, tak já jsem tady měla kdysi dávno jednu paní doktorku, mladou paní doktorku, která tady cvičí na šálách a je to sportovkyně, ona mi vyprávěla o tom, když vlastně na to tělo něco leze, takže si jde zaběhat, že vlastně se jí nikdy nechce, ale ona jde, protože ví, že jí to udělá dobře. A vlastně poznává, že z většiny, řekněme, na chlazení a z většiny takových těch chřipek vlastně tělo dostane dynamiku a velmi rychle za dva dny je zdravá, když si jde zaběhat, ale když lehne, tak vlastně je to třeba proces, který se potom odehrává v těch 14 dnech. Takže vidíte, že vlastně tělo má nějakou svou strategii, kdy vlastně pohybem, řekněme, získává sílu. A já to vidím, že vlastně každým pohybem se dynamizuje tělo. To znamená, rozproudí se všechny látky. Proto jestli můžu říct nějakou úplně basic základní strategii, tak je to skutečně pohyb, který přispívá zdraví toho celého těla. Takže co tělo neodpouští je, že si sedneme a sedíme. Doslova dneska už z pohledu té medicíny se začíná jevit 8-hodinová pracovní doba u počítače jako diagnóza. Takže já bych možná tímhle i jasně ukázala na to, že když někdo takhle sedí, dejte si minutovku třeba nějakého cvičení po jedné hodině, kdy doslova proklepejte to tělo, proskočte se, prostě použijte tu gravitaci ve svůj prospěch a hopsejte třeba kolem, abyste rozproudili tu tkáň pěstičkama tam, kde jsme seděli, tedy hýždě jsou nejvíce vlastně postiženy z bedry a zády, takže zkuste si proproudit tyhle oblasti, zkuste se předklonit, zkuste se uklonit, prostě nějaký doslova minutovka nějakých základních úplně rozproudících cvičení je mnohem vhodnější než nějaké třeba protahování nebo posilování. Prostě lidské tělo potřebuje proudit. Asi tak, to tekutinové tělo je vlastně proto zdraví úplně základní složkou. Takže i vy, kdo jste třeba nemocní, zkuste aspoň malinko pumpovat, zkuste se hýbat na gauči, prostě nějakým způsobem to tělo dostat do nějakého hybného momentu. Takže vidíte, že pro tu vitalitu, která je dána prouděním mozkomíšního moku, je právě ten pohyb úplně nejdůležitější. Je nejdůležitější i pro to srdce, je nejdůležitější i pro mozek a je velmi důležitý pohyb pro náš dech. Takže vidíte, že i s různým pohybem vzrůstá různá potřeba různě frekvenčních dechů, což je taky vlastně velmi vhodné pro ten vlastně cirkulaci krve a pro systém kardiovaskulární, ale i dýchací. Takže vidíte, že už jsme to probrali zleva zprava, vlastně tělo neodpouští ten nepohyb, to je taková základní složka, anebo neodpouští to, když se upneme vlastně do příliš velkého svalového korzetu, kdy už nemůže to tekutinové tělo proudit. Zajímavé je, že třeba to proudění je dáno velmi dobrým pocitem, proto pocit radosti, který v těch fasciálních vlastně řetězcích vzniká, protože pocity skutečně jsou nějaká proteinová chemie doslova, tak právě ta proteinová chemie, aby jsme byli zdraví, aby jsme byli šťastní, tak je složitá a čím vlastně jsou volnější průchody od buňky k buňce, tak vlastně se vám dostavuje pocit radosti. Jo, je to hodně provázané, je to hodně zajímavé, že vlastně pocity s námi tělo mluví. Když máte třeba pocit hněvu, tak tělo k vám promlouvá, že máte málo fyzické aktivity. Jo, že je potřeba vlastně vydat tu energii. Je to zajímavé i v tom, že tělo si udržuje nějakou, řekněme, rámcovou vyváženost mezi příjem a výdejem energie a těch energií vlastně může být tolik, kolik je vnitřních orgánů a tolik máme i vlastně základních pocitů. Takže je to hodně zase zajímavé z tradiční čínské medicíny, že těmi pocity vlastně k nám mluví naše vnitřní orgány. Takže vidíte, že tělo
k nám promlouvá, aby jsme ho pochopili, a tělo nikdy vám neodpustí, když jdete proti němu, když ho nechápete. A my bohužel mnoha léčivy, třeba antidepresivy, jdeme naprosto proti. Takže je hodně důležité si uvědomit, co tělo potřebuje, čím se tělo dynamizuje, energetizuje, a to je pohyb. A jsou tam samozřejmě i další danosti, o kterých určitě budeme hovořit i v dalším dílu seriálu. Ten seriál bude vlastně mít tři části. První je, co tělo neodpouští, druhá část je, co mysl neodpouští, je tam přímo takový návod vlastně na to, jak se zlepšit. A třetí bude přímo díl o vátě, pitě, kapě. To znamená, jak jsme se konstitučně narodili, tak každý máme nějakou danost pohybu, tíhneme k nějakému pohybu a nějaký různý pohyb nám dělá dobře. Takže co je dobře pro jednoho, může být pro druhého smrtící a obráceně. Takže tam si budeme vlastně povídat hodně o tom, jak jsme jedineční a jak vlastně se svým tělem zacházet. Ale abych řekla ještě i v tom prvním dílu něco, co můžete pro sebe udělat, tak začít pohybovat se, byste měli krok za krokem, doslova. Je to hodně o tom běhu na dlouhou trať. To tělo s vámi bude celým vaším životem, byli jsme a budeme. To znamená, že jenom střídáme ty těla, ale pochopit to tělo v jeho fungování, nebránit mu, nestát mu v cestě, je možná úplným základem žití v téhle hmotě. Takže hrazdu mezi futra, nebo začít chodit někam na jogu, nebo oběhnout nejdřív třeba blok a pak zvětšovat ten okruh, prostě, nebo si dát záměr, že v 10 hodin začnu cvičit, což já už mám 8 minut po, takže mějte se a smějte se, já jdu cvičit.